Já vás všechny vítám u dnešního dílu. V minulém díle jsme se vypořádali s jedním loudalem, který nás přivedl do pěkného maléru, a v dnešním díle se hold pustíme do renovace našeho tábora. Takže pusťme se do toho, práce tu jako na kostele. Tak kladivem postupně rozbijeme všechny ty zhořelé věci. Pozitivní je, že z nich vždycky bude nějaký ten materiál. Tak, uděláme oheň. Dáme si tady nahřívat jeden kámen. Tak, máme ale plný inventář, baťoch, čestr je plný, takže to tady začneme postupně skládat, ať máme přehled. Tak, všechno to rozbijeme a začneme stavět znovu. Tak přiložíme, bohužel nemáme teda dřevo, takže měli bychom nějaké sehnat. Tady máme jeden strom. A stíny nám chcou krást oheň, to není dobrý. Přiložíme si. No a měli bychom postupně obnovit tady ty naše stroje, ať můžeme stavět. Nezapomeneme se najíst. Sekáme ten strom, ať máme dříví. Šiška. Schováme ji. Nebudeme ji sázet, schováme ji. Vykopeme tady ten pařez. No, ale musíme hlídat ten oheň taky. Máme celkem hlad, ale potřebovali bychom hrnec. A potřebovali bychom i ten zbytek těch strojů, takže teď si můžeme postavit. Musíme prva udělat světlo, ať na to vidíme. A postavíme si alchymistický stroj prva. No, tak nějak se nám to zase nepovedlo. Nevadí. Zkusíme to znovu. Už vidíme nějaké duchy. No, tak teď se nám tam zase plete Chester, klasika.
necháme ho tady. Tak, tady někde ho postavíme. Tak, teď nám tam zase prošel duch. Ale už stojí. Tak. Skočíme si na dřevěné uhlí, toho tu máme dostatek. Takže si nazbíráme dřevěné uhlí a uděláme si hrnec. Ať si můžeme udělat nějakou dobrou baštu. Tak, tady nějaké maso, to si vezmeme, to se bude hodit. Chtěl bych ho sníst. Tak, trochu jsme se posilnili. No, uhlí máme, dřevěného uhlí máme víc než dost, takže jdeme postavit hned. Tak, potřebujeme opracovaný kámen. Ten bychom snad někde měli mít. Nemáme. Nevadí, uděláme si. Tak, co vyhodíme? Prkna. Tak, kde máme ten hrnec? Tak, super, máme hrnec, takže si hned uděláme nějakou baštu, králičí. Posekáme strom, pokácíme. Tak, uděláme ohýnek. Sníme baštu. Uděláme rovnou ještě jednu. Tak, už je nám zase líp. Odložíme, co nepotřebujeme. A půjdeme zkontrolovat králíky. Tak, už se nám tady rozbila past. Evidentně nám všechny ty pasti za chvíli skončí, což není zrovna dobrý znamení v této situaci, ale s tím se snad nějak vypořádáme. No, ještě jednu várku králíků tam do nich pochytáme. A? Papi mě zase došli vylékat. Tak, máme noc. Zkusíme zkontrolovat ještě horní pastičky, jestli je v té tmě teda najdeme. Jo, jsou plné, zdá se. Paráda.
Takže nějaké to jídlo budeme mít. Však máme taky pořádný hlad zas. Mezitím se nám udělá dobrota. Pozabijíme králíky. Tak, šupneme je do ledničky. Potřebujeme nějaké ty truhličky, máme tady to všude plno. Tak, ale po pořadě zkusíme si vytvořit vědecký stroj. Jak se nám tady pokouší sebrat oheň stíny zase. To není vůbec dobré. My ho ale uhlídáme. Den, tak to snad vydržíme. Já tak nerad větvičkama trávu topím. Teď nikdy není dost, ale nemám teď nic jiného, čím bych zatopil. Veškeré sazenice nám hořely, těma se topilo dobře. No, nemáme nikdy žádný dřevo. Tak, máme tu konečně den. No nic, jdeme na to. Tam jsou nějaké smrčky, takže se po nich vrhneme. Sekýrku do ruky a jdeme na to. Tak, vyrijeme pařezy, z toho je taky dříví. Máme nějaké další, což je super. Ty jsme tu posledně asi zapomněli. Ale to se nám teď jenom hodí. Nějaká mrkvička. Tak, ještě něco pokácíme. Ať máme i na truhličky dřevo.
začíná se stmívat, ale my to nevzdáváme. Potřebujeme hodně, hodně dřeva. Tak, vezmeme natopení. A jdeme pomalu domů. Za chvíli tu máme noc. A přece jenom ten thermal stone, či ten kámen nahřátý, nevydrží věčně. Ještě abychom tak někde umrzli. Tak, zatopíme pod kotlem. A postavíme si vědecký stroj konečně. Akorát nevím, proč se nám to nedaří postavit na tom starém místě. To je zvláštní, tady přece stál. To je opravdu nějaké divné. Dobře, zkusíme to jinak. Musíme rozbít ten alchymistický stroj. Ježíš, teď máme zase plný inventář. Navíc nám pěkně kručí v břiše. Tak, zase nás tady otravují stíny, které nám jsou krásné veň. Au, to je? Aha, my máme nízké duševní zdraví, to znamená, ti duši už se zmocňují. Naštěstí se dají relativně snadno zabít. Přece on nám vždycky dají nějakou tu ránu. No a hlavně se zdá, že chodí pořád, což se mi vůbec nelíbí. Tak, teď nám soukrást oheň.
Vidíš psi? Psi, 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 pryč, pryč, pryč. Utíkej. Vysvětlo. Uf, no. No, pěkně, pěkně, takže. Uf, tak pojďme za bizonama. Vyřešíme prva psy. A máme den, super. Pak budeme řešit to naše duševní zdraví. Tak, dali jsme si lepší brnění. Kdyby nás náhodou chtěli kousnout. Tak, výborně. Zdá se, že bizoni odvedli svou práci. Takže úprk domů. No. Musíme teda postavit konečně ten vědecký stroj. Ne, prostě stále se nám to nedaří, já nevím proč. No, Wolfganga nám začíná nějak panikařit. Ale duševní zdraví nám jde nahoru, máme věneček, což je fajn. No nic, rozbijeme tady ten hromosvod, snad už se nám potom bude dařit. Tak, uděláme si jídlo. Zkusíme sníst ty tyčky, ty by nám teoreticky mohly pomoci. No tak semínka, semínka, aspoň zaplníme žaludek. Baštu, uděláme ještě jednu. Au. No, jsme celkem nepříčetní, nevadí, nasadíme armor, nasadíme brnění a pustíme se do něho. No, tady. Au. Kucíš, no. No, musíme rychle jídlo. Pryč, pryč, pryč. A, už jsme siláci prej. Tak, zapálíme oheň, třeba o to... Ne. Takže toho nezastraší oheň. No, tak co my budeme dělat? Au. Moc života nemáme. Au. Nic, vezmeme jídlo. Vezmeme vaťůžek. A... máme tady plán B. Kousek od nás je touchdown. Takže... tady tato situace vypadá opravdu bledě.
A nevím, jak z něj vybruslit, to znamená, zkusíme umřít někde poblíž toho touchstoneu, protože u touchstoneu se můžeme obživit. Proto jsme si sebou vzali i baťůžek, nějaké to jídlo, aby jsme nemuseli utíkat daleko. Třeba pro Thermal Stone a podobně. Máme všechno důležité sebou. Tak, založíme si tady ohníček. Au. No, tak nevadí. Tak uděláme pár kroků. A už jsme zase naživu. Tak, pozbíráme věci. Víš, co to je? Proč hoříme? Všechno rychle. Ježíšmarja. No to je teda pěkný. Tak jsme umřeli po druhé. Nevadí, nebudeme ztrácet hlavu. Ještě někde by tady měl být jeden touchstone. Kde je? A tady. Nahoře. Jdeme nahoru. My to jen tak nevzdáme. Ještě by mě zajímalo, co to tam hořelo pro boha. No, ale já mám takový divný pocit, že budeme mít ještě jeden problém. Ona je totiž noc. To znamená, že my si jednak budeme muset udělat oheň kvůli světlu a taky kvůli teplu. Takže rychle do toho. Takže potřebujeme větvičky minimálně. Nějakou trávu. No tak. Trávu, kde je tráva? Kde jsou větvičky? Kde to všechno je? Haló, větvičky, tráva. Tady je tráva. A už mrznem, už je to špatný. Sekera, posekáme rychle strom. Uděláme oheň. Au. Ups. No. Tak teď teda jsme asi v koncích. No, tak vážení, to vypadá na konec této série. O dalším touchstoneu nevíme. Můžeme se pokusit nějaký najít, ale já myslím, že to nebudeme ve vymezeném času stíhat. Vyplýtvali jsme 3 životy a kočka, o které se říká, že jich má 7, nejsme. No, co naplat? Tuto sérii ukončíme, tak trochu díky mé nerozvážnosti. Přežili jsme ale krásných 32 dní a já si myslím, že jsme se hodně poučili a zítra hold začneme od píky. Tak se zatím všichni mějte hezky a pokud se vám tento díl s neveselým koncem líbil, nezapomeňte dát videu like, případně začněte tento kanál odebírat, protože já se jen tak v tomto boji nevzdám. Ahoj zítra.